Ahoj, zdravím všechny rybáře a nerybáře a lidi, co se dívají na moje videa. Dneska je čtvrtek, je něco okolo 7 hodiny podvečer a já za chvilku přijedu na svůj oblíbený revír, kam strašně rád jezdím. A zítra je pátek, já jsem si vzal v práci volno, takže jsem se vydal zase na noc na ryby. No nicméně mám zhruba 2 hodinky světla, takže to bude docela hodnička, než to všechno připravím, ale naházel jsem do auta nějaké věci, nevím vůbec, jestli mám všechno, ale nějak to nebudu hrotit, ale co se mi dneska líbilo docela, bylo krásný počasí, docela dost pršelo a byly bouřky, takže si myslím, že by mohly být ryby docela aktivní. No nic, nebudu to nějak okecávat, za chvilku jsem na rybníku. Tak, už se začíná šeřit a mám připravený montáže. Jel jsem takhle obě dvě stejný a mám tam jahodový bojlí z koule a půl. Mám to zakapaný ještě v jahodový esenci, aby to bylo silnější a atraktivnější pro tu rybu. Zakrmil jsem partiklem ve složení kukuřice, řepka, pšenice, konopí. Trošku víc, kolem 8-9 kg. Pak jsem tam dal rychlo rozpustní pelety, takový mixek a jahodový bojlíz, takový, nedával jsem ho tam moc, aby vlastně měl větší úspěch jakoby na ty moje nástrahy a postupně pak třeba po záběrech budu dokonovat, jestli nějaký budou. Jinak tady to jahodový bojlíz jsem zvolil záměrně, protože jsem na lokalitě, kde mě jahoda prostě funguje. Jo, mám tady prvního kapříka a je to takovýhle krásně dlouhý šupináč. Zabral na jahodu a start je to krásná ryba, takže budu ho pustit, nebudu ho trápit a třeba se splete nějaký další ještě. Tak díky. A je to teda úplně malinkatý kapřík. Krásný píďa.
Tak kapr bohužel spadnul, asi po 3-4 minutách se mě vyhák, ale nevadí. Byl to pátý záběr na jahodu a hodil jsem to tam zpátky. Teďka to bylo zase na tu kombinaci na panáčka. Je 7 ráno. Má dneska být docela teplo, hezky sluníčko, takže uvidím, jestli furt ještě budou chodit záběry na tu jahůdku, kdyby ne, tak zkusím třeba něco atraktivnějšího, nějakou menší popinku a zkusím tomu zakrmit třeba hodně kukuřice, kdyby se povedl nějaký jamur a něco vymyslím. Mám zhruba ještě asi 6, 7, 8 hodin chytání, uvidím, jak se bude dařit a snad se ještě něco hezkýho povede. Si půjdu vařit kafičko a nasnídám se a užívat si klidu. Tak je něco okolo 9. dopolko a jsem přeměnil montáže a dal jsem tam popinky na oba a to mandarinku 14 a chtěl bych se pokusit toho amura, takže v noci to bohužel nevyšlo ani ráno. Přišly 4 kapři, jeden teda hezký mě se vyháčkoval a vůbec to nevadí, jahoda fungovala, takže z toho mám radost. Je vlastně krmný bojlist takhle levný, prostě šlape. Takže jednoduše tady takhle kousek od břehu, jenom to zhoupnu. Tak, dám k tomu pár lopatiček partiklů. Načtvrtil jsem do toho trošku jahody ještě. Něco kolem 9:30 dopoledne a změnil jsem nástrahu, dal jsem tam mandarinku na oba pruty a zhruba po 4 hodince to vystřelilo a vzal to tady ten nádherný zlaťák a je to krásná ryba, zdravá, pěkný souboj a super, co víc si přát. Takže ho půjdu pustit a budu to tam dát zpátky, ať může ještě něco přijít. Čekal jsem, že by to mohl být jamur, ale a to takový byl zlaťáček. Děkuju a pošli něco dalšího, kámo.
mám na břehu 6. kapříka, je to zase takovýhle fešák, zabral zase na mandarinku, kousíček od břehu a paráda. Je to třetí ryba přes 70 a nejsou to obrovský ryby, ale potěšej, takže ho půjdu pustit, půjdu to tam nahodit zpátky, ještě budu chytat pár hodin, třeba se něco splete, tak díky kam. Takže jdu zase položit montáž kusek od břehu a krásně vidím, jak ty ryby tam rejdějí, jdou tam bublinky, občas je vidět nějaký pohyb vlna a hlavně, co mě těší, tak je to totálně rozkalený, takže kapři tam rejdějí a to je vždycky dobrý znamení, že by se mohl povíst i nějaký další. A zase úspěšná montáž, kombinovaný flowcarbonový návazec, jemná šňůrka, jo, takže žádný výmysly. Ve spojení s kořeněnou punčuškou, která je extrémně pálivá, nadupaná prostě kořením, čili, česnekem a pak ten bombonek mandarinkový plovoucí, si myslím, že je musí dohánět k šílenství a taky to tak na těch záběrech je vidět. Tak, mám na břehu dalšího kapra a myslím si, že to je 7. A paráda, bere to krásně po 4 hodince, 20 minutách, opět stejný prut. Přemýšlím, že tam hodím i ten druhý k tomu, aby to třeba dělalo něco i na oba. Ještě budu chytat třeba 3-4 hodinky. A paráda, budu ho pustit a třeba se dopracuji k tomu amoru. Je tady nádherný kolem metrů, takže to by bylo slušný dělo. Ale i tady ty ryby krásný, paráda. Prden, ale by to mělo vypadat. Tak jo. Jedem! To je ono! To dlouho, zhruba 4 hodinky 20 minut od položení, další záběr a je to zase takovýhle krásně zlatý kapřík, zase lehce přes 70,
neměřím ty ryby, ale okolo 75 mají určitě. A myslím si, že to je dneska 8. kapr. A 4. nebo 5. ten takové větší. Takže super. A dneska jsou opravdu při chuti. Včera ty deště a bouřky je podle mě rozproudily. A teďka všechno na pupinky, všechno na mandarinku. Takže super. Domů ještě nejedu, protože chci toho amura a věřím, že se povede. Ještě mám asi 5-6 kg partiku, takže krmit mám čím a super, budu ho pustit a budu tam zase dát. Se tam váznu, prčic. Myslím si, že ryba jede. Mám ho. Yes. Takže přátelé, říká se, že nejlepším se má přestat. A já to tak asi udělám, zbalím to, pojedu domů. Zítra mám jít na svatbu, takže se musím trošku zkulturnit a vybalit rybařinu. Je asi pět odpoledne. No, nejdřív jsem zdolal krásnýho šupináče zase. Taky už jsem dneska nějaký měl. Ale krásně zlatá barva. Perfektní kondice, super ryba, opět mandarinka, ta dneska prostě od rána kraluje. Takže to bylo tohle a potom jsem dostal krásný záběr, zaseknu a ryba chvilku stála, tak jsem šel zhruba 20 metrů a zkusil jsem, jestli bych jí takhle, jako, protože tam jsou takový šutry, jestli bych jí vyháknul z toho, ale najednou se mě to rozjelo a viděl jsem, jak jede v lese, tak jsem to zase napral a byl z toho takovýhle lisec nádherný. Obrovský kormidlo, El Capitán. To je mazec a myslím si, že to je dneska největší ryba a rozhodně nejkrásnější to klenot tady té vody, opravdu. I když tady jsou i větší, ale tohle to je opravdu dneska poklad a jsem za něho hrozně rád. Docela mě potahal a je to taková sladká tečka na konec, tady ten babík. Takže budu je pustit a co víc si přát na rybách, když to bere a ještě takhle pěkný ryby. A opět mandarinka, takže zase mě přesvědčila, jakou má sílu tady ta kurička. Když jsem ze začátku chytal na jahůdku, tak prostě ta popinka mandarinka má v sobě opravdu sílu a je to tajná zbraň, nebo tajná, je to velká zbraň. Tak jo, budu vás pustit, kluci, a jinak já vám děkuju. Tohle to bude asi opravdu konec tady toho videa. Děkuju za sledování a mějte se, bude rádi, nedělejte hlavně bordel. A ať se vám daří, jak máte taky takovýhle krásný a i větší úlovky. A Petru zdar a zase někdy u vody. Ahoj.